Ahoj, já jsem Monika Jdar a chtěla bych vám říct pár slov o šamanském výcviku, který vede Jitka Mandalam. Tento výcvik ke mně přišel v tu nejlepší chvíli, jak mohl, protože si vzpomínám na situaci, kdy jsem seděla v potní chýši, bylo mi děsný vedro, bylo mi blbě, už jsem byla tak na hranici nějaký svý. Hlavou mi běželo, hele, tak když budeš bubnovat nebo zpívat, bude ti líp. No, ale já jsem nedělala ani jedno, já jsem tam prostě seděla a byla jsem v té nepohodě. A pak jsem si uvědomila, že to bylo proto, aby se mi zvědomilo, ukázalo, že to je něco, co jsem si v tu chvíli hodně vybírala, tu nepohodu ve svém životě. A pak přišel šamanský výcvik. Cesta krásy, jenom to slovo krása je boží. Pro mě to bylo něco, co jsem opravdu potřebovala v té chvíli slyšet, že si vědomě můžu vybírat, co v tom svém životě chci, protože tam, kam dáváme pozornost, to nám pak přichází. A já jsem si začala vybírat tu radost. Dokonce jsem si vynalezla takovou techniku, říkám tomu vibrování na radost, je to super, doporučuji. A přitahuji si tu radost do svého života. A není to tak, že bych se vyhýbala bolesti nebo nějaký nepohodě. Oni stejně přijdou, když mají. Oni přijdou jako velcí učitelé. V tu chvíli je přijímám a pracuji s nimi, ale moje pozornost může jít do té radosti. Je to hodně práce i s vnitřním dítětem, který mu nechám si pohrát na tomhle světě a užívám si to. Šamanský výcvik je taky lehce šmrncnutý ohnivou medicínou, což je super kombinace k tomu šamanismu. Moc se mi líbilo, že vlastně díky tomu, že se do situací uvolňujeme, prodýcháváme je, nebo tento princip používáme i k tomu, aby jsme si navýšili energii, tak tím se nám otevírají prostory, které jsme do posud třeba neviděli v sobě. Přichází poznání o sobě samých. A pokud tady to prodýchávání a uvolňování se používáme i do situací v našem životě, tak mám pocit, že nás to tvoří takový jistější, jasnější a ty situace se nám pak lepší řeší s nadhledem, s takovou větší pohodou. Šamanský výcvik byl pro mě super i v tom, že jsme tam byli krásná rodinná atmosféra, spoustu nových přátel mi to přineslo. Člověk mohl pozorovat ty příběhy okolo sebe a vidět, jak se ostatní vyvíjí, jak se vyvíjí i on sám. Vidět, že ty příběhy jsou dost podobné a někdy se i inspirovat pro řešení ve svém životě. To bylo moc obohacující poznání. A já jsem vděčná za tu krásnou rodinnou společnost, kterou jsme tam měli, i za to vedení Jitky. Protože pokud někdo toužíte po změně v životě, po cestě ke transformaci, k tomu poznat sám sebe, tak vám doporučuji šamanský výcvik, protože je to velká pozvánka na cestě do svého nitra. A pro mě to bylo překrásný pozorovat ten rok, jak se člověk vlastně mění, jak už jsou ty věci jinak.
přitom to mělo takovou tu vodící linku, že se celý rok potkáváme a pokračujeme na své cestě. A pro mě je ten život nejlepším učitelem, takže i tohle si přitáhnout do toho svého života. Pokud chcete nějakou změnu, tak vám vřele doporučuji tento šamanský výcvik. Ahoj.